Tak jo, jsme komplet, můžeme začít. Dobrý večer, dovolte mi přivítat vás na předposledním programovém bodě tohoto tematického dne s tématem tedy Fair Play o digitální budoucnosti. Konkrétně ta naše debata se jmenuje o krocení divých dat. Budeme se snažit dobrat odpověď na otázku, zda lze nějakým způsobem smysluplně regulovat internet, potažmo především digitální platformy, protože to je to, co vlastně využívá ta naše data. Moje jméno je Kateřina Smejkalová, budu teď dnešní debatu, jak už jste asi poznali, moderovat. Pracuji jako vědecká pracovnice u Friedrich Ebert Stiftung, což je jedna z těch dvou organizací, která se na dnešním dni spolupodílí, tou druhou ještě Masarykova demokratická akademie. Na začátek malé množství organizačních poznámek. Máme před sebou hodinu a půl. Po nějakém mém krátkém úvodu představení hostů, což nám snad nezabere víc než 5 minut, bude následovat můj delší rozhovor s hlavní hostkou dnešního večera, která je ta jediná, kterou mezi námi ještě nevidíte. Ona je k nám připojená z Berlína. Za chvíli ji představím, to by mělo trvat tak 20 až 30 minut. Potom tu debatu rozšíříme a budeme se bavit dohromady ve čtyřech. Ty dva zbývající hosty už vidíte, za chvíli představím. A to na to máme zhruba 15 až 30 až 45 minut. A na závěr nám snad zbyde tak 15, 20 až 25 minut debaty taky s váma. Takže si určitě už můžete v průběhu psát nebo pamatovat otázky, které budete mít. Dovolte mi z mojí strany tady ještě krátký úvod obsahový, čemu se tady vlastně budeme věnovat. Budeme se věnovat otázce toho, už jsem to trošku říkala, jak lze usměrňovat fungování digitálních platform, tedy všech těch rozdělovníků na internetu od Uberu přes Amazon po Facebook, které právě fungují na základě vyhodnocování těch titulů zmíněných divých dat. A to dat našich, která vznikají tím, jak se v digitálním prostoru pohybujeme. Tyto digitální platformy jsou bezesporu velmi přelomovými aktéry, pro jejich roli se v historii obtížně hledají paralely. Proto někteří komentátoři, a patří k nim třeba i Nick Srníček, kterého možná někteří z vás měli možnost slyšet v tom předcházejícím bloku, mluví o tom současném politicko-ekonomickém uspořádání dokonce už jako o kapitalismu platform, protože jim připisují natolik důležitou a vlastně jako klíčovou roli. Než se k tomu dostaneme v naší debatě, jak se s nimi můžeme vypořádávat jako jednotlivci, ale i tomu, co proti nim zmůže nebo nezmůže politika, myslím, že taky bude důležité si nejprve nějak lépe ohledat jako aktéry, jako fenomén, říct si, čím se vlastně vyznávají, vyznačují a jakou roli sehrávají. Tak. Myslím si, že k tomu mám hosty z nejpovolanějších, moc ráda bych vám je představila. Tou zmíněnou berlínskou hostkou, která tak trochu sehraje ústřední roli v té naší debatě, je Janet Hoffman. Janet Hoffman je politoložka, dobrý večer Janet, profesorka internetové politiky na Svobodné univerzitě v Berlíně. Spolu založila a v současnosti také po vědecké stránce vede veřejný berlínský institut Alexandra von Humboldta pro internet a společnost. Působí také v Berlínském centru sociálních věd, kde se zabývá politikou internetu a jeho nadnárodní regulací. Je také vedoucí výzkumné skupiny s názvem Politika digitalizace, která zkoumá, jak dnešní společnosti chápou digitální transformaci a jak k ní přispívají. Janet je tady mezi námi virtuálně a zdravím do Berlína. Vítejte. A tady z masa a kostí se mnou na panelu sedí jednak Vladimír Špidla, který je v současnosti ředitelem oné zmíněné vzdělávací organizace Masarykova demokratická akademie, byl evropským komisařem pro zaměstnanost, sociální věci a rovné příležitosti, když to vezmeme jaksi časem dozadu, předsedou vlády České republiky, ministrem práce a sociálních věcí. Věnuje se tématům budoucnosti práce, klimatické energetické transformace a potřebným reakcím sociální a veřejné politiky, ale, a právě proto tady dneska sedí s námi, jeho tématem je také otázka vlivu umělé inteligence na společnost, ale také třeba na chod politických stran. A
ráda bych přivítala mezi námi také Alžbětu Krauzovou. Alžběta Krauzová je právnička, působí na Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Zabývá se mimo jiné právními aspekty umělé inteligence, autonomních systémů a robotiky, ochranou osobních údajů a ochranou duševního vlastnictví. Co si myslím, že pro nás taky bude v té dnešní debatě důležité, je to, že se intenzivně věnuje popularizaci těchto témat na veřejnosti a snaží se svojí prací vytvářet jakýsi interdisciplinární most mezi těmi humanitními vědami a mezi těmi technickými vědami. Já už bych teda nyní přistoupila k mému úvodnímu rozhovoru s Jeanette Hoffmann. Vzala bych to tak trochu od podlahy, od těch základních věcí, potom k těm partikulárnějším a možná i složitějším, tak vy z vás, kteří jste s námi tady už dneska strávili celý den s digitálním kapitalismem, tak mi odpusťte, že ten začátek bude trošku takový možná pro vás jednodušší, ale přišlo mi to důležité to vlastně zarámovat těmi nejobecnějšími otázkami. První tedy otázka, která ode mě směřuje k Jeanette, je ta, zda by mohla ze svého pohledu definovat vůbec internet v jeho dnešní podobě. Které jeho funkční dynamiky a stěžejní elementy jsou z vašeho pohledu klíčové. A taky vzhledem k tomu, jak dlouho se vlastně výzkumem internetu už zabýváte, já jsem se někde dočetla, že je to už od roku 1994, což mě velmi ohromilo, protože mě bylo v roce 1994 8 let a rozhodně jsem netušila, že nějaký internet existuje. Tak kde z vašeho pohledu se v tom vývoji nacházely ty důležité výhýbky, které nás vlastně dostaly tam, kde teď z hlediska internetu se nacházíme? Yeah, thank you very much for this question. I think one of the key messages surrounding the internet is that it's a public infrastructure that is not protected by copyright or patents. Lots of things we've seen over the last decades, particularly the enormous innovations that the internet has set forth, has to do with the fact that the key standards, technical standards that constitute the internet are not protected and therefore do not give anybody a sort of veto power. Nobody can be excluded from using the internet or offering new communication services. This was what sort of was the central characteristic element of the first years. Over the last, say, 10, 15 years, this has changed a bit, partly because the big internet providers that offer us internet access as a commercial service thought that they don't get enough of the profit being made with digital services. And therefore thought they should not only offer the infrastructure to users and charge users at the end of the infrastructure, but also charge the companies that offer communication services, starting from search engines, over streaming service, and all sorts of other communication services that we like. They also now have to pay for reaching us. And that means that the whole idea between a decentralized service where the internet is just a dump network and everything else is decided and organized between those offering services and those consuming those services, this has completely changed. First of all, the big providers, the old telecommunication companies became providers and tried to make money by creating what is called a two-sided market, meaning charging not only one side, but both sides. And as a response, lots of big companies such as Google
started creating what they call overlay networks, meaning they don't want to use the telecom networks, but created their own data center infrastructures, etc., etc. So while we still use these open standards that constitute the internet, there is a lot on top now that is completely private and not part of, if you want, the digital commons anymore. And that is sort of what defines the internet today, what's going on top of the basic communication standards. Díky moc za tady to úvodní narýsování té ambivalentnosti současného internetu. Myslím si, že to je důležité. Ráda bych se teď ve své druhé otázce přesunula k těm privátním aktérům, kteří teď teda na ten otevřený, nezabezpečený prostor toho internetu svobodný nasedli a využívají ho ke svým biznesovým účelům. Jsou to ty titulní digitální platformy. Já už jsem naznačovala, že jejich šíře je opravdu velká. Pod digitálními platformami rozumíme od Uberu přes Amazon, Netflix až po Google. To znamená, oni jsou v detailu velmi rozdílné, ale přesto mají některé společné funkční logiky, které je právě řadí k těm digitálním platformám. Co je podle vás definuje? A taky by mě zajímalo, v čem jsou přínosné, protože oni zcela bez pochyby přínosné jsou, ale v čem jsou také problematické? First of all, the new academic literature describes platforms as, if you want, the organizational form of the digital society. Before that, we had markets, we had networks as a sort of organizational metastructure, and now we have platforms. Platforms do indeed create a lot of, if you want, social and economic wealth. We all benefit a lot from their existence. And this is why I think they will never go away again, because we benefit so much from them. What platforms actually do as a very basic service is creating connections between people and between people and objects of all sorts. And these kind of connections, the links between people, many of them would not have emerged without platforms. When we look at the commercial world, for example, trade-related platforms such as Amazon have created a little universe for small and medium-sized firms who, by being a customer of Amazon, now can reach customers for their own services or products worldwide without the need of a lot of capital. They don't need to set up their own network of trade-related relationships. They don't need big storage places. They can all realize these kind of necessary functions for global companies via platforms such as Amazon. And the same, in a way, is true for communication platforms such as Facebook, which is now called Meta and not Facebook anymore. I have been, for example, being politically active in a field called internet governance for various decades. And the people they're working around issues such as global networks, digital divide, etc. Via platforms, we are able to talk on a daily basis. That would not have been possible to that extent if we would exchange emails. With the chat services, for example, that platforms offer, we are talking in real time around the clock when we want.
And the difference between different, I mean, between localities, the time zones, all this is hardly noticeable. You just notice that people are asleep and don't reply for a few hours, but the others might still be talking. And when I wake up in the morning, I can read what has been said over the last hours. So it's very convenient, not only for trade, but also for people to interact. That can be just for private chatting, but it can also be serious business. So platforms help us coordinating in a way that is very beneficial for people who don't live close to each other. So I would say social organization has extended beyond former geographical frontiers. And that, of course, creates enormous social integration at cost that we don't feel immediately, because it doesn't cost us any money to join Facebook. It costs us money to have internet access, but compared to the wealth of social relationships, but also the wealth of information we can get, these costs are really minimal. The downside of these commercial platforms is that we see an enormous power shift from some actors to others. Platforms are not only dominating certain markets, they create new markets by controlling access to markets, by controlling the prices, but also controlling the modes of exchange. And that is true for commercial transactions, as also for social communication. All these things we now do, press buttons to like something, press buttons to retweet something, this is sort of formatted communication defined by platforms. So they have an enormous power over social exchange. And during the pandemic, we have seen what this could mean. I remember, for example, that small and medium-sized companies whose whole business depends on Amazon saw themselves suddenly out of market because Amazon needed all the storage space they had in the US for their own products. They, of course, also have much more information about the markets than their commercial customers have. Amazon does not share the information of customers with their commercial clients, but they keep all that to themselves. And according to the European Commission, who sort of evaluates, assesses the market behavior of Amazon, they also abuse the power they have. It's a bit different with communication platforms. Their whole business is built on collecting information about its members and transforming that kind of profiling into information that is commercially valuable for company who wants to advertise. So that is the sort of modus vivendi of communication platforms. Create profiles, database profiles of its membership. Čímž, protože jste to zakončila tedy takovým dalším expoze o těch negativních dopadech, tak se dostáváme už pomalu k otázce usměrňování toho vývoje. Já bych to asi chtěla začít na té individuální úrovni, protože existuje celá řada řešení, která se odpichují od toho, co může udělat jednotlivý uživatel, uživatelka. Myslím si, že Evropské unii třeba se hrála takovou roli té naděje, že by se ty věci mohly zlepšit k lepšímu, co se týče naší
nadvlády nad těmi vlastními daty a vyrovnávání nějaké té mocenské nerovnováhy, věc, které se říká GDPR, která nicméně v těch posledních letech od toho okamžiku, kdy vlastně vstoupila v platnost, tak si myslím, že většinu těch nadějí zklamala. Nicméně mě bude zajímat i ten váš názor. Udělujeme různé další souhlasy s cookies a tak dále, ale o nějakých dalších věcech se zatím ještě mluví v teorii, že by mohli na té individuální úrovni pomoct, jako je třeba přenositelnost dat od jedné platformy k druhé, což v současnosti víceméně nebývá možné, nebývá zvykem. Moje otázka, abych ji teď naformulovala jasněji, jaké jsou z vašeho hlediska ty možnosti tady toho individuálního bránění se, individuálního uvědomělého spotřebitelského chování, ale jaké jsou také ty hranice? A pokud to třeba můžete ilustrovat na tom GDPR nebo nějakém jiném příkladě, který nám bude všem znám, tak si myslím, že by to bylo dobré. Sorry if I was too long. It's just that the question is so broad that I don't really know what not to mention. I could talk endless about these questions. I think there are two different aspects. One is what can individual users do, and what should we do in terms of regulation? As some of you are aware of, the European Commission at the moment is preparing two different acts to regulate platforms. One is the Digital Market Act that targets trade platforms such as Amazon. And the other one is the Digital Service Act, which looks towards communication platforms. And the one about trade, the Digital Market Act, tries to come to grips with the strong monopolization trends that we see with regard to markets. So they aim to define abusive behavior, abusive in the sense of that platforms abuse the power, the monopoly power they have, and try to sort of put checks on that. And the other one deals mainly with content. It wants to sort of force platforms to take down illegal content in a more effective and faster way than they have done so until now. Another aspect that is very important for both acts is the issue of transparency. As you know, platforms regulate content in a rather opaque way. They use algorithms, often based on they're trained by AI systems, sort of rank content and thereby define what is visible to us and what isn't. And that kind of internal information the European Commission wants to make at least partly public to the regulator to better understand what they are doing. Because we should not forget platforms are sort of main vehicles for the public sphere nowadays, particularly the big social platforms. They constitute the public sphere, particularly for the young generation that doesn't own a TV anymore, that doesn't have a subscription to newspapers, but instead gets all relevant information via platforms. So because they have become so vital for our democracies, the European Commission and also some national governments argue we need to better understand and have to have an impact on the way they regulate themselves information flows. And some of my academic colleagues even describe platforms, particularly communication platforms, as private governors. So the idea of regulating platforms is to reduce their power either over markets or over the public sphere, and by have them following
public policy principles. One big idea is also that human rights should not longer only define the relationship between citizens and governments, but that platforms should also be bound by human rights, particularly the human right to privacy and data protection, and the human right to freedom of opinion. What users themselves can do to just add that, in some cases, when it comes to chats, we have seen, at least in Germany, I can observe that many people have left WhatsApp and moved to other chats. For example, Signal, which offers much better data protection and end-to-end encryption. So with regard to certain communication functions, we have a market that gives users a choice so that they can actually also make a political statement by using certain services and not others. But with regard to the big platforms, that is not really possible. We see the young generation moving to other platforms such as TikTok. They find Facebook rather uncool, but we would be naive if we thought that TikTok offers more privacy or better content regulation than the big older platforms. Díky moc, že jste v tom jednom balíčku rovnou zodpověděla i další otázku, kterou jsem měla připravenou, to znamená nějakou otázku toho, o jaké regulaci se v současnosti mluví ze strany politiky, ze strany evropské politiky. Já velmi doufám, že potom ještě v debatě se k tomu dostaneme. Máme tady na to zejména Vladimíra Špidlu k nějakým těm obecným otázkám toho, jak vlastně politika může nebo nemůže internet a ty platformy regulovat. Protože vy jste teď popsala spíš to, co je v plánu, jaké jsou cíle, ale já si myslím, že se musíme dostat ještě k tomu, jestli je to vůbec možné, jestli ta politika s těmi starými nástroji, tak jak je zvyklá fungovat, vůbec na ten digitální prostor dosáhne. Já jsem se to snažila už trošku naznačit, když jsem se kriticky zmiňovala o tom GDPR, protože si myslím, že na něm je docela dobře vidět, že to vlastně funguje jenom velmi, velmi omezeně. Tak mi dovolte možná ještě na vás otázku, která s tím tak trochu souvisí. O regulaci sociálních sítí, potažmo těch digitálních platform se teď velmi intenzivně hovoří i ve Spojených státech. Mě by zajímalo, jaké spatřujete odlišnosti v té evropské a v té americké debatě. A pokud chcete, tak možná to můžete ještě kontrastovat se situací v Číně, protože tam samozřejmě otázka digitálních technologií taky velmi aktuální, ale ten přístup je ještě úplně jiný, než jsme na něj zvyklí v Evropě nebo ve Spojených státech. Yes, that's indeed true. I just wrote to a friend today that the cultural and political rifts between the US and Europe have become so deep over the last years. And that does not only concern the regulatory agenda of governments, you can also feel it in discussions in academia and in sort of the NGO world, social movements. We really have very different ideas about how platforms should be regulated. And I came to understand that, for example, the human right to freedom of opinion in the US has a nearly religious status. It is holy. One cannot put it in other terms. It's holy, and that means it cannot be touched, it cannot be restricted. I was always aware that American colleagues never understood that European citizens are okay with restricting public speech, for example, when it comes to the denial of Holocaust. In Germany, it's not legal to deny Holocaust. The same is true for France, for Austria. I don't know how it is in your country, but we are very strict about this.
And I'm absolutely okay with it. This, from an American perspective, is just outright silly and not plausible to do so. And when we now look at platforms and the dissemination of punishable speech, of sort of being aggressive, of disseminating manipulative and wrong information, of showing beheadings and stuff like that. European policy actors are much more willing to sort of enforce national law and force platforms to take down illegal content, while in the US, people think that should not be the case. Now, I do think one should be careful with empowering the state with regard to content that has been created by users. Particularly in Germany, we have lessons to learn from fascism, because the Nazi government in the 1930s used the radio, which was the new communication media at that time, to spread its ideologies and thereby really enrolled the radio as its main a loudspeaker to spread its ideology. We never want that again. That's why we have media regulation in Germany that outlaws governments from regulating established public media. We have instead a self-regulatory concept. And that was it worked very well until the web 2.0 emerged and user-generated content became a big issue. The regulators are still struggling how to deal with user-generated content, because there is a categorical difference between media content created by journalists and that created by users. The latter is protected by human rights for good reasons. It's a matter of freedom of speech that we can use platforms to express ourselves. And that's why we need to treat that kind of content in a different way than that created by professional journalists. And how we should do that, it's still a big open question, full of, I would say, conflicting goals and dilemmata. And I'm very interested what the other two speakers of this panel have to say about that. Já jsem na vás měla připravenou ještě jednu otázku, ale teď jste mi v podstatě znemožnila ji položit a v podstatě musím už tu naši debatu otevřít, to nevadí, já si ji tady schovám a třeba na ní ještě přijde řeč. Tím pádem bych vám tady teď poděkovala za ten náš úvodní společný rozhovor a obrátila bych se na dva hosty, kteří jsou tady s námi na místě. Ještě jednou tady Vladimír Špidla a Alžběta Krauzová. Vám bych chtěla teď dát každému 3 až 5 minut podle toho, kolik budete potřebovat na to, abyste na to, co zaznělo od Janet, zareagovali, nějak to okomentovali, možná do toho vnesli tu naši českou perspektivu, klidně s ní, ale můžete také polemizovat, tak jsem pochopila tu její výzvu. Tak prosím, možná nejdřív paní Krauzová a potom můžeme se dostat panu Špidlovi. Zapnu to. Super. Tak dobrý den všem. Děkuji moc za předchozí velice zajímavou debatu. Dělala jsem si opravdu mnoho poznámek a musím říct, že se otevřelo opravdu velké množství problémů v této oblasti. Paní Hoffmann skutečně zacílila na ty nejdůležitější otázky v oblasti krocení divých dat a v oblasti odpovědností platform. V podstatě já s některými věcmi souhlasím, s některými věcmi nesouhlasím. A začala bych asi po pořádku, co jsem si tady dělala poznámky. Protože jsem právník, tak se budu věnovat hlavně té právní regulaci. A bylo tady zmiňováno několikrát obecné nařízení na ochranu osobních údajů, GDPR, které v podstatě
je kritizováno za to, že není dostatečným nástrojem nebo dostatečně vhodným nástrojem, možná který nás efektivně chrání. Já se na to dívám trošičku jinak. V oblasti dat, v oblasti toho, co se o nás všech sbírá, tak já osobně považuji GDPR jako jeden z úžasných nástrojů, který nám zajišťuje velké množství práv. Ovšem, co je problém, a zejména ve vztahu k těm velkým online platformám, je vynucení GDPR a také realizace našich práv, které nám GDPR dává. Co vím z kontaktů se svými kolegy z USA, tak mnoho z nich, byť GDPR bylo prvně ukázáno jako šílený nástroj, který zabije veškerou technologickou inovaci, tak USA zjišťuje a i jeho občané zjišťují, že v podstatě ochrana soukromí je velice důležitá. My se v EU díváme na ochranu soukromí jako na osobnostní právo, tedy něco, co inherentně náleží nám. Je to spjato s naší bytostí. Když to v USA se na ochranu soukromí dívají jako na ekonomické právo, tedy že data patří vám a že vy máte možnost se rozhodnout, jestli je speněžíte nebo nespeněžíte. Ale i tak se jim líbí náš přístup a pokud vím, tak začali připravovat na akt o ochraně soukromí spotřebitele. Nicméně, co je problémem tedy s tím GDPR tady v Evropě a ve vztahu k velkým platformám? Myslím si, že problémem je to, že v současné době lidé vstupují do tak velkého množství vztahů, co ty online platformy umožnily, které nejsou schopni zvládat. Prostě přesahuje to naši biologickou kapacitu, kolik denně dostaneme zpráv, upozornění, ke kolika serverům přistupujeme, byly tady zmiňované cookies, do kolika smluvních vztahů my vstupujeme, že si nejsme schopni my jako občané vůbec ta svá práva už nějak chránit, nejsme je schopni realizovat a byť nám k tomu to GDPR dává prostor, tak my jsme přehlceni, jsme zmateni, nemáme přehled a vzdáváme to. Dokonce jsme dělali v minulém roce sociologickou studii, kde nám vyšlo, že spotřebitelé v podstatě tu svoji pozici vzdávají. Říkají, já tomu vlastně nerozumím a ani se o to nestarám a je mi to už jedno. Což je samozřejmě situace, kterou je potřeba změnit. Dobře, tak také jsem rád, že můžu diskutovat v tomto sále téma, které mě zajímá opravdu velmi, velmi hluboko, protože vlastně my jsme se jenom okrajově dotkli toho, že ovládání dat, zejména těch velkých dat a vlastně všechny tyto systémy platform a různých vyhledávačů a podobně, jsou ve své podstatě mocenská záležitost. Jo? V těch datech se skrývá obrovská moc, která se skrývá dokonce, která obdobně se skrývá třeba v penězích. Jo? Prostě data jsou moc a je takové ruské rčení znání je sila. To je znění, které už bylo před tobě rčení, které už je staré mnoho desítek let a myslím si, že teď se to ukazuje stále významněji. Ale co je důležité si uvědomit ještě nad to, že jsem četl v jednom německém článku výrok, který mi připadá mimořádně významný a zásadní. A tento výrok zněl, vy nejste uživatelé Google, vy jste jeho produktem. Protože ten systém, kterým se vztahují tyto struktury člověku, je hluboce vybaven tak, aby vás manipuloval. A dá se v podstatě v neurovědami dokázat, že lidé, kteří jsou v zajetí těchto velmi propracovaných technologií, takže se zásadním způsobem mění jejich mozek a schopnost jejich uvažování. Jo? Takže ta klasická otázka, že si můžu myslet,
co chci, ale nemůžu chtít, co chci, že prostě to je jakoby něco, co je ve mně imanentní a s čím si neporadím, tak vlastně tyto platformy jsou schopné dospět k tomu, že vás přimějou k tomu, co si máte myslet. Oni rozhodují, co budete chtít. Jo? Což je velmi, a to takovým způsobem, že v zásadě změní vaši schopnost zpracovávat informace a vztahovat se ke světu způsobem, který jim vyhovuje. Takže je to opravdu zásadní záležitost. A pak bych si ještě udělal, ocitoval zhruba druhý citát, který říká, máme paleolitický mozek, středověké instituce a božské technologie. Jo. To znamená, že ty naše instituce v daný okamžik nejsou schopny docílit kontroly moci, která se přesunula ve velmi velké míře do těchto takzvaných velkých dat. Jo. Jeden z předchůdců, který si to uvědomil, byl Franz Kafka, který ve svém procesu to popsal, kdy vlastně o tom zoufalém panu K. se rozhoduje na základě informací, které jsou ve velkých datových souborech. Kafka měl představu kartotek, ale to je v zásadě lhostejné. A na základě těchto zpracovaných informací se nakonec rozhodlo, že pan K. nemá právo na život a někdo ho zavraždil. V současné době by to udělal dron, nebyli by to ti kati, kteří přišli s ním na smetiště. Takže otázka moci je otázka klíčová a je velmi složité si dospět k názoru, jak by se to dalo udělat. A podle všeho, aspoň z mého hlediska, je velmi důležité, aby ve veřejné ruce zůstala dostatečná moc ve vztahu, dostatečná datová moc a je otázka, jestli například některé veřejné instituce mají poskytovat volný přístup k datům, zejména těm nejrůznějším typům platform. Já jsem se setkal s projektem z Barcelony, kde Barcelona v principu nic neposkytuje žádné komerční organizaci, všechna data si zpracovává sama ve vlastní režii a o tom, co poskytne, rozhoduje jenom případ od případu na základě přesně definovaného systému. Takže po mém soudu je třeba se zabývat tím, zda existují technické možnosti, jak omezit dispozici k datům těch největších struktur. Nehledě k tomu, já nevím, jak je to ve Spojených státech, jo, ale nejsem si úplně jist, jestli ve vztahu k americkému státu je Google tak totálně neutrální. Jo. Nevěřím tomu, že některá data a některé prostředky, které se získávají, ta data a výsledky, které se z nich získávají, nejsou prostě k dispozici všem, ale jsou různým způsobem tříděná. Čili z toho plyne další záležitost. Je tak, jako si Evropská unie vytvořila systém Galileo, aby existoval jaksi nezávislý poziční systém, nezávislý na tom původním americkém systému, tak si myslím, že jakkoliv to bude obtížné, bude třeba vytvořit některé systémy, které ta velká data budou zpracovávat na území Evropské unie. Co je ovšem zřejmé, že na úrovni jednoho státu to možné není. A poslední poznámka je tu jenom načrtnu, protože se tím budu chtít zabývat později a nechci se zmocnit příliš mnoha času, je, že i naše politické strany, jakožto struktury, jsou vlastně středověké nebo raně novověké, a zřejmě vlivem umělé inteligence se bude proměňovat i jejich fungování. A ta klíčová otázka pro nás je, jak zajistit, aby zůstaly demokratickými prostředníky a nebyly, a politický boj se neodehrával jako souboj umělých inteligencí. Díky moc za tady to zasazení do takových širokých souvislostí.
To je vždycky na pana Špidlu spolech, že tady tohleto velmi úžasně zastane. Já bych se nicméně pro svoji další otázku na Janet Hoffman ráda odpíchla od toho, co říkala paní Krausová, která nám vlastně popisovala, že tady v tom digitálním prostoru skrze ty pokusy o tu regulaci a o to, abychom měli jako uživatelé jako víc moci nad svými daty, tak to ale vede k tomu, že my vlastně reálně tu moc nemáme šanci vykonávat, protože je toho prostě strašně moc, čím bychom se museli propracovat, či s čím bychom se museli seznámit tak, aby to byl opravdu informovaný souhlas. A já jednou jsem slyšela Janet Hoffman v nějaké debatě hovořit o tom, že by se také dalo přemýšlet podobně, jako to bylo u odborů, které zastupují kolektivně práva zaměstnanců, že bychom mohli přemýšlet o jakýchsi datových odborech. To znamená, že vlastně ta individuální nebo teď individuální práva nás jako uživatelů internetu by mohla být zastupována kolektivně. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli byste nám tady tu myšlenku nemohla více představit a případně se dostat ještě k takovým jiným radikálnějším nebo utopističtějším možnostem, jak bychom tu stávající situaci mohli řešit. Thank you for this question. I personally have never been happy with the general data protection regulation for one specific reason. It is very much based on the individual freedom and dignity of human beings, and thereby presumably gives a lot of choice to the individual. And I think in a relationship between us as individuals and big entities such as platforms that collect a lot of data about us, we have such a power asymmetry that this freedom of either giving my data away or not doesn't mean much. Of course, in principle, I could say, I don't want to give my data to Google or to Facebook, and therefore I don't use their services. But that would mean that I'm not a social human being, but sort of insulated from what all other people do. I would say today it's rather essential to use digital services, and it is a good thing that we can use them without having to pay for each of them. That's all wonderful, but the price we pay in terms of personal data that we give away, not only on a daily basis, but practically all the time, even while we are talking, we give away our data, that price is too high. And that's why I think we need to reform data protection as an idea and not give the choice to individuals, but acknowledge that the data economy has become an infrastructure that we can't escape. You can't even drive a car today without giving away data about that car and where you go to, etc. All of it, particularly when we get into the stage of smart cities, so many of our movements will touch upon data, generate data, and be affected by data, that we need to think data regulation in a more collective way. I can't regulate my data that I produce. I would like a strong entity, and that's what I compared to trade unions that used to protect the rights of workers who were also not able to negotiate their contracts on an individual basis, but needed to sort of create strong collective associations. And that I think we need in the age of data governance as well. That could be either consumer agencies or other organizations being specialized on sort of gathering the rights of the individual and act on their behalf by negotiating other business models than the ones that we have right now. I do think we need new business models that are not based on monetizing our individual data.
Díky moc. Já bych možná další otázku, která se tím, s tím tak trochu souvisí, protože to, o čem vy mluvíte, Žanet, je jako skutečně velká věc, ono by to v tom kontextu toho internetu vlastně byla poměrně jako revoluční věc, kdybychom toho měli dosáhnout. A já bych se pořád chtěla dostat k nějakým obecným otázkám toho, co vlastně zmůže současná politika vůči tomu internetu, protože abychom něčeho takového dosáhli, o čem vy jste mluvila, tak potřebujeme opravdu velké společenské vzepětí a muselo by tam sehrát zcela očividně roli prostě i ta politika. Tak moje možná další otázka na Vladimíra Špidlu, protože z nás máte s odstupem k politice nejblíže. Zda byste mohl popsat, v čem ta politika, tak jak jsme na ní zvyklí v těch posledních dekádách, má problém s tím popasovat se s tím digitálním prostorem. Co jsou tam ty problémy? No podle mého názoru jeden problém je, že obecně ta veřejná moc nemá schopnost nějakým rozumným způsobem si udělat celkovou představu, co se vlastně v tom systému odehrává. To je první záležitost. Druhá věc je, že ta moc vlastně se přesunula do čtvrté dimenze a naše struktury to nestačí, nejsou to schopny zvládnout. Za třetí, podle mého názoru, je velmi obtížné ovlivňovat ten systém přímo a lze ho vlastně regulovat jenom nějakým nepřímým způsobem. Takže první případ je, že je třeba zásadním způsobem změnit daňový systém. Dovedu si, těch možností je řada, ale cíl této změny je vysát ze zisku nebo ze síly, která vzniká prostřednictvím daní, prostřednictvím dat, tak vysát část síly do systému demokratického státu prostřednictvím peněz. Jo. To je to tak, ale je to třeba udělat. Další věc podle mého názoru, stát, jestliže normujeme použití azbestu, jo, jestliže normujeme všechny možné věci, tak podle mého názoru stát by měl vytvářet certifikaci algoritmů a některé algoritmy prostě nepřipustit. Jo. Principiálně bych to mohl vzít z hlediska pracovního trhu. Jestliže existují personalistické algoritmy, tak musí být 100% zajištěno, že nejsou diskriminující. A jaká jsou vlastně pravidla, podle kterých o člověku rozhodují. A oni, celá řada studií prokázala, že algoritmy, které se tváří jako univerzální a nediskriminující, ve své podstatě diskriminují. To je další věc. Dál si myslím, že klíčová rozhodnutí by vždy nakonec měl dělat člověk. Nedovolit, aby se rozhodnutí odehrávala mimo lidskou bytost, zejména ta komplexní, která jsou nějakým způsobem hodnotově zaměřená. Stručně řečeno, dovedu si představit, že politická strana se velmi výrazně zalgoritmizuje, ba dokonce, že jí politický program napíše nějaká umělá inteligence, tím, že prostuduje všechny sociálně demokratické programy v Evropě a z toho napíše svůj vlastní, to si dovedu představit. Ale podle mého názoru ta rozhodující jednání by se měla odehrát v podstatě ve skupině lidí, kteří jsou reprezentanty a měli by být v ten okamžik odstřihnuti od internetu. Jo. Mělo by se to odehrát jako jejich vlastní rozhodnutí. Takže a další věc, o které jsem se již zmiňoval, je, že některá data, nebo respektive je třeba vytvořit veřejné instituce, nebo řekněme, zajistit, aby demokratické instituce přímo disponovaly dostatečným množstvím dat, aby mohly být jistou mírou konkurence nebo protiváhou těm, které jsou v komerčních oblastech. A než jsme začali diskutovat, tak jsem měl příležitost mluvit s paní kolegyní Krauzovou a ona se zmínila o tom, že
a proto si myslím si, že to pak prohloubí, že by bylo vhodné vytvořit technologické nástroje, které by individuálnímu člověku umožnili se chránit své soukromí a chránit svá data. Protože tak, jak už bylo řečeno, obecně z psychologie je zřejmé, že člověk dokáže sledovat 7 nezávislých situací, aby nad nima měl ještě kontrolu, a v okamžiku, kdy na vás Google nalije těch prostě 50 denně, tak je zřejmé, že kontrolu ztrácíte. V takovém okamžiku tu kontrolu můžete nahradit nějakým technickým způsobem, ale jak říkám, to je idea, která byla řečena, než jsme zahájili diskuzi. Tak to já nemohu jinak, než paní Krouzovu poprosit, zda by nám ji nemohla zevrubněji představit. Děkuju. Já totiž, ještě mi dovolte vrátit se k tomu, co říkala paní Hoffmann, protože já s ní plně souhlasím v tom, že je třeba změnit obchodní modely, protože ty technologické společnosti mají opravdu velkou moc a ta informační asymetrie je tak překlopená v jejich prospěch, že běžný uživatel skutečně strašně těžko prosadí svoji vůli a spíše je manipulován. Na druhou stranu si myslím, že osobní autonomie a ta osobní svoboda, kterou my sice teď stěží vykonáváme, tak je klíčovou hodnotou, která alespoň za mě musí zůstat zachována, a tedy svoboda rozhodnout se, jestli chci nebo nechci sdílet data a do jaké míry. A právě to, o čem jsme se bavili s panem doktorem Špidlou, je to, že my potřebujeme poskytnout uživatelům nějaké nástroje, aby toho byli schopni, aby snížili tu informační asymetrii. A my, když jsme se na ústavu začali touhletou otázkou zabývat, mě totiž zejména zajímá otázka personalizace, přizpůsobování obsahu, uzavírání do těch informačních bublin a zpracování velkého množství údajů, přišli jsme s nápadem vytvořit osobního asistenta založeného právě na umělé inteligenci. Půjde o webový plugin, který, když se nám povede, tak za 2 roky bude volně dostupný v celé České republice, který právě vy, abyste, jistě máte zkušenosti s cookies, že musíte odklikávat ty soubory a zase je to přesně to přehlcení. Tak tento asistent by vám na začátku měl umožnit, abyste vyplnili své preference v ochraně soukromí. Například přeji si personalizovanou reklamu, protože se nemusím jako zabývat hledáním produktů, které by se mi jinak líbily, anebo naopak, chci se otevřít a nechci personalizovanou reklamu. Takže vyplníte dotazník a tenhle ten plugin potom za vás bude přesně odklikávat ty cookies podle toho, jak vy si to přesně nastavíte, plus budete mít možnost přidat výjimky třeba pro nějaké servery, které navštěvujete nejčastěji. A zároveň, když budete chodit po tom internetu, tak ta umělá inteligence bude číst zásady ochrany soukromí právě v těch jednotlivých serverech, protože nejde jenom o cookies, ale může tam jít i o jiné zpracování osobních údajů. A upozorní vás, když ta webová stránka nebude souhlasit, nebude odpovídat vašim preferencím a řekne vám, sem nechoď, tady to neodpovídá tomu, co ty si představuješ, aby ten vztah mezi tebou a poskytovatelem obsahoval. A něco podobného vyvíjí v Itálii, ale z druhé strany, kdy se snaží formovat ty podmínky pomocí AI tak, aby zase odpovídali právu. Tak to zní zajímavě, těším se na to. Já mám připravený ještě takovou poslední oblast, které bych se chtěla dotknout, tak už prosím vy přemýšlejte o tom, jaké otázky vás napadají na naše hosty. Mě k té poslední oblasti, které bych se chtěla dotknout, inspiroval pan Špidla ze začátku, když vlastně vůči té politice hovořil o tom, že jedním z těch důležitých problémů, proč ona se tak obtížně s tím digitálním dokáže poradit, je taky ta obrovská informační asymetrie. To
znamená, že ta politika, že se jí vůbec obtížně chápe, jak vlastně ten digitální svět funguje, a ono to tak skutečně je, že vlastně ty velké technologické koncerny mají prostě obrovský náskok v tom know-how a oni vlastně sami nejlépe vědí, jak jsou ty jejich algoritmy, jak vlastně vypadají, jak jsou naprogramované a tak dále. Mně nicméně přijde, že to je něco, co se netýká jenom politiky, ale že se to týká vlastně celé řady dalších souvislostí, že nám chybí nějaká ta interdisciplinarita, že nám chybí vlastně třeba i více sociálních vědců, kteří by se věnovali vlastně otázce technologií, ale přijde mi, že i na té druhé straně u těch lidí, kteří ty technologie jakoby vytváří, všichni ty ITáci, ty programátoři a tak dále, tak ti zase obvykle nemají zase tak velké povědomí o tom, jaké to všechno vlastně, co dělají oni, má nějaké širší společenské důsledky. Proto bych se teď chtěla zeptat tady potom v dalším expoze jednak paní Krauzové, protože o vás vím, že ačkoliv jste právnička, tak zároveň učíte i na těch technicky zaměřených vysokých školách a právě se snažíte studenty seznamovat tam s nějakými prostě základy, možná nám pak můžete říct sama čeho, předpokládám práva, etiky a tak dále. Jak tuto věc vlastně vidíte vy? Jaký je ten stav v České republice? Je to skutečně tak ne až tak pozitivní, jak jsem to líčila já, jak to vnímám já, kde vnímáte ty deficity? Ale pak bych se chtěla zeptat i paní Hoffmann, protože vím, že vy pracujete vlastně na vědeckém institutu, který je založen velmi interdisciplinárně. To znamená, jestli vy pro nás máte tady v České republice nějakou třeba dobrou praxi, nebo jak se obecně k tomu přistupuje vlastně v Německu, aby tady ta velmi důležitá interdisciplinarita byla dána. Protože bez ní nějakákoliv smysluplná regulace prostě není možná, nebo ani nějaké uvědomělé chování nás jako spotřebitelů. Nejdřív tomu všichni musíme dostatečně dobře rozumět. Takže já první? Dobře. Musím říct, že ta realita je taková. Já učím na fakultě informatiky ČVUT, takže to není jakoby záběr přes mnoho univerzit v těch technických oborech. Tak já jsem se v minulosti podílela na interdisciplinárních projektech a i teď. A musím říci, že hlavním problémem je to, že právníci a společenské vědy versus informační technologie, lidé z těchto oblastí mají spolu těžkou komunikaci, protože mluvíme o tom též, nebo používáme tatáž slova, ale myslíme často něco jiného. Co se týče například etiky vývoje těch systémů nebo právní regulace, tak samozřejmě pro nadšence do IT je to spíš jenom něco takového, co je zdržuje, je to něco komplikovaného, zbytečného, je to hlavně nelogické, protože právo má spoustu pojmů, které jsou vágní, a to záměrně, takže jdou těžko třeba přeložit do toho jazyka počítačového nebo machine readable jazyka a logiky. Na druhou stranu vidím čím dál tím větší zájem o tuhletu oblast. Musím říct, že spolupracuji i s velkými firmami a je to teď hlavně u těch velkých firm, které si mohou dovolit investovat do toho, rozvíjet etiku, protože je to samozřejmě i jejich obchodní značka. Věřím, že by to chtěly i menší firmy, které ovšem jako nemají na to ty takové prostředky a ani na to, aby mohly lobovat anebo se takhle sebe prezentovat. Ale hodně k tomu začíná přispívat i filmový průmysl, když jsme na filmovém festivalu, když se podíváte například na filmy, jako je The Great Hack anebo Social Dilemma, tak tam vlastně je vidět, jak lidé z IT často pracují na oddělených tématech a nejsou si vědomi toho velkého, toho bigger picture, toho většího obrázku, ale právě při popularizaci těchto témat, tak se nad tím začínají zamýšlet a začínají se snažit vnášet etiku do toho svého rozhodování. Já právě jsem byla požádána dvěma firmami, abych se stala členkou jejich etické komise na rozvoj AI. Takže na jednu stranu nejsme na tom zatím dobře, ale ten krok pozitivní do budoucna už tam vidím, protože ty firmy se začínají zajímat. A jestli můžu poprosit ještě paní Hoffmann? Um, uh,
I actually don't know where to start. Perhaps with all these ethical codes that we see emerging, I'm a bit suspicious of them because my feeling is that lots of companies in the IT sector try to get away with what we call soft law, meaning vague principles. Even if they are strong, these principles, there is no enforcement power behind them. Nobody can ever punish a company for violating an ethical code. When we don't have laws that regulate the development and use of AI-based systems, then it's practically Wild West and every company can do what it wants. So in the long run, I think ethical codes are not good enough for regulating AI. Now, when we think about the bigger data issue, then there are two things I'd like to say. First of all, I see the interests of private sector and the state very much aligned with regard to access of data. We know from law enforcement that governments all ask platforms to hand over data about individual members when they violate the law. At the same time, governments also ask platforms to implement the law by asking them, for example, in Germany, to sort of give the information of users who produce illegal content, to give that information to the police. So there is a very close relationship now between platforms and governments, and I sort of do not have much hope for governments protecting me against the behavior of platforms when it comes to data. Particularly on behalf of national security, governments are actually very eager to get the data from platforms and not asking them to not produce or collect these data. So there is a new, if you want, power emerging that seems to actually align interests of the private sector and the government. They both are interested in our data, even if for different different reasons. Now, when it comes to access to data, I'm one of the people who advocate that research, but also journalism and regulation, get mandatory access to the data that platforms collect for various reasons. For regulation, it's obvious you cannot regulate companies such as digital platforms if you don't know what they are doing and how they actually affect our behavior. So there is one important reason, and this Digital Market Act that I mentioned before actually has a clause that gives the regulator the power. Regulator in that case means each member state of the EU can sort of ask the European Commission in future, if that clause remains in the act, to sort of start a market assessment. So if one member state says, my feeling is here is one platform that abuses its power, then that member state can ask the Commission to sort of check the market for the behavior of that company and force the company to reveal information that allows the Commission to check on that behavior. So that's very good for research. It's the same thing. We, as social scientists, but also lawyers, do research on platforms without having guaranteed access to information about platforms. You've heard that platforms even sue universities for using data that they've collected in one way or another because they're afraid of bad publicity. So what we need as researchers is to have a guaranteed access to certain data. And we see that clause coming up in national and EU-based regulation, but it has not been operationalized yet. We don't know who gets access, what will be
the process? Do we get it just by being researchers, or do we need to apply for it? Who would grant the permission, and who would actually be allowed to access data, and what kind of data? So there is still a lot that needs to be done, but I'm optimistic that at some point we will get that access. And I tell you what, platforms in principle, they know so much about our contemporary societies. There is so much we could know about ourselves as collective entities. And it would be sad not to sort of put that information to good use. I'm not one of the people who say we should not collect data. I do see a lot of good in analyzing data. It's obvious with regard to health. AI-based systems are able to detect cancer at a much earlier stage as a human being with a trained eye. So in terms of health, it's obvious that we will benefit from training AI systems with health data, but we can say the same thing about cities. For example, if we knew how much data centers pollute the city, we could ask them to sort of implement certain standards, but we could also ask them to use the sort of the output, the pollution for other purposes, for example, to heat cities. I read recently that the big data exchange point in Frankfurt in Germany could actually heat the entire city. So for that kind of more sustainable IT economy, we need these data and analyze it for the social good. So I'm very much in favor of put that data to better purpose. Díky moc, paní Hoffman, že nám takhle na závěr té naší společné debaty tady na panelu připomněla, že při té regulaci by nemělo jít jenom o zaručení nějakých osobních svobod jednotlivce, ale že tam je skutečně i nějaký kolektivní veřejný zájem, který konec konců, myslím, máme v podtitulu té naší debaty. Je to tak. Posledních 20 minut je prostor pro vás. Myslím si, že jsme nakousli celou řadu témat, která by se jistě zasloužila daleko zevrubnější pro debatování, než se nám to tady podařilo. Nicméně teď tady prostor se třeba ještě na něco doptat, poprosit právě naše hosty, jestli by mohli ještě něco rozvést více. A vidím už tamhle první otázku, tak bych poprosila mikrofon tamhle ke kameře. Jo, prima. Děkuji, já bych se chtěla zeptat na problematiku enforcementu. Vy jste se tady všichni shodli, že u GDPR je to jeden z největších problémů. Ještě pro ten český kontext, my tady máme ve státní správě tak možná 15 lidí, co se zabývá digitální regulací. A teďka, jak tady bylo zmíněno, jsou projednávány vlastně ty důležité digitální návrhy. V nich je velký vlastně spor, nebo existuje tam spor mezi tím, jestli vlastně tam má být ten princip země původu, to znamená vlastně kontrola regulace z té země, kde to sídlí, kde vlastně ta platforma sídlí, takže například Facebook prostě kontrolován irským regulátorem, nebo naopak, jestli to třeba má být nějak posíleno i nad rámec toho, že by prostě se to kontrolovalo ty pravidla všude, kde vlastně Facebook působí. Tak bych se asi chtěla zeptat zaprvé, vlastně ke kterému z těchto dvou přístupů se jako přikláníte vzhledem vlastně v rámci tady těchto dvou návrhů, nebo hlavně u toho DSA, a za druhé možná, co udělat s tou státní správou, abychom prostě pochopili, že to je hrozně potřeba, aby byla silnější, když se těmito věcmi zabývá, protože těch 15 lidí tomu prostě rozumět nemůže, to nemůže dostatečně pokrýt. Asi tak, děkuju. Díky moc. Já bych k tomu ještě možná za sebe doplnila, co můžeme udělat pro to, aby třeba taky byli nějací politici a političky, kteří to mají, tak jako se zabývají nějací politici a političky, třeba dejme tomu zdravotní politikou, tak aby se někdo taky zabýval tím, čemu se v Německu říká Netzpolitik. Tam jsou Netzpolitiker, protože to jsou odborníci na internet a a to my taky nemáme, takže já si to jenom takhle dovolňuji doplnit. Protože toho času nemáme mnoho, tak bych vyzvala ještě nějaké ostatní zájemce k dalším otázkám, že bychom to trochu pozbírali.
Jo, tak ještě prosím tamhle. Děkuji, já bych se chtěl zeptat pana Špidly, on mluvil o certifikaci algoritmů a je to něco, co mě zajímá, ta tématika vlastně té možnosti vůbec dohledu a co dělat s těmi algoritmy, které zdivočí, když třeba jdete do banky, je to prostě soukromý subjekt a žádáte o půjčku a tam vám na základě nějakého algoritmu, který ale je prostě pomocí machine learning dále trénovaný, tu půjčku odmítne, banka vám samozřejmě neřekne přesně ty důvody, neexistuje tam žádná transparentnost, ten, kdo ten algoritmus naprogramoval, ani v té chvíli vlastně neví, na základě čeho přesně ten algoritmus se rozhoduje, když už je nějak jako natrénovaný. Jestli by tam kromě té certifikace toho původního algoritmu spíš nepomohla nějaká povinnost vlastně těchto těch subjektů soukromoprávních informovat přesně na základě čeho bylo to odmítnutí, bylo o tom odmítnutí rozhodnuto. Oni často se hájí tím, že nemají povinnost. Uvedu další příklad. Mně se třeba stalo, že jsem v jiné zemi Evropské unie si chtěl zařídit jakoby telefon na předplacenou kartu a tam vlastně to byla taková kafkovská situace, kdy ten operátor provozuje franšízy a v té franšíze my na základě rozhodnutí nějakého třetího subjektu, který provozuje nějakou databázi dlužníků, bylo řečeno, že my tu smlouvu nedají. A nebylo možné se dopátrat toho na základě čeho. Díky moc. Je ještě nějaká další otázka či poznámka? Pokud ne, tak bychom se vypořádali tady s těmito dvěma a pak bych dala možnost ještě jednou. Takže ta první byla otázka nějakého vynucování té legislativy, těch opatření, ale i nějaké vůbec kapacity ta opatření produkovat a nějak se k tomu jako vyjadřovat a vést tu debatu. Paní Krauzová, už se chápe mikrofonu, tak jí dávám slovo. Já klidně dám prostor někomu. Dobrý, tak super. Takže ta první otázka byla, co se státní správou v této oblasti a tedy jak vykonávat ten law enforcement, tedy to vynucování toho práva. Nejdříve ta státní správa, těch lidí opravdu není mnoho, já jich většinu znám. Můžu vám říct, že oni sami jako pracují skutečně nad rámec svých povinností. Často od nich dostávám e-maily v neděli večer, v sobotu, v noci a podobně. Takže dovolte mi jich se trošku zastat. Zároveň vím, že... Jo, jasný, ne, tak to beru. Problém je v tom, a my jsme se o tom i v zákulisí bavili s panem doktorem Špidlou, že prostě nejsou lidé. My v současné době jako hledáme třeba odborníky i k nám na Ústav státu a práva, doktorští studenti často odcházejí do praxe, takže ten problém s tou státní správou je skutečně velký a obávám se, že vám asi řešení neposkytnu, co vlastně ta státní správa dělá a myslím si, že to je jako pro ní krok, nebo takové to řešení je, že obesílá odborníky, má svoje skupiny odborníků, se kterými konzultuje konkrétní problémy, kdy vlastně nechává se vyjadřovat jednak univerzity, dále třeba v oblasti umělé inteligence, Svaz průmyslu a dopravy má platformu pro umělou inteligenci, kde se řeší tyto otázky, takže jde to, je to, myslím si, že konzultují to i s Českomoravským odborovým svazem, s organizacemi spotřebitelů a podobně. Nejsem si jistá, co v současné době dalšího můžou udělat, aby vlastně tu svoji práci zlepšili. Co se týče toho vynucování práva, tak vy jste se konkrétně ptala na to, zda to vykonávat v zemi původu, tedy kde je ta firma, kde ta firma má své sídlo, nebo i v těch ostatních zemích. Já osobně bych asi byla pro, aby ten dohled se vykonával nejenom v té jedné zemi, ale ve všech zemích, protože samozřejmě už to tady bylo zmíněno, ta informační asymetrie a vůbec ta moc a finanční zázemí těch velkých firm je takové, že prostě na to jedna země nestačí. Já vidím, že možná pan doktor Špidla k tomu chce něco dodat. Ne, to úplně
úplně souhlasím. Tak. Nicméně myslím, že na pana Špidlu směřovala primárně pak ta druhá otázka k té certifikaci algoritmu. Dobře, já se ještě dotknu té první otázky jenom krátce. V době, kdy jsem byl premiérem, tak jsme zavedli ministerstvo informatiky. Jo? Protože myslím si, že v České republice chybí nějaký centrální úřad veřejné správy, který by se zabýval tím systémem jako celkem. Protože když se u nás hovoří o informatice, tak se většinou oni hovoří jako o technickém a organizačním systému, ale jeho politické a společenské důsledky se nediskutují. A v okamžiku, kdyby se vytvořil tento centrální úřad státní správy, tak by podle mého názoru to našlo okamžitě odlesk v zastupitelském systému. Vznikl by ve sněmovně výbor pro informatiku nebo něco takového, nebo pro správu prostě otázek informatických a byl by dostatečně silný. A teprve tehdy, když by existoval určitý institucionální rámec, tak je možné zmobilizovat síly, kterých je opravdu velmi málo. Ta otázka certifikace algoritmů, to je opravdu složitá záležitost, ale musím říct, že já jsem původně k této myšlence dospěl na základě algoritmů pro finančnictví. Protože podle vzoru takzvané letové obálky, kdy prostě letadlo má zabudovaný algoritmus, který mu znemožňuje dělat určité obraty, které by byly příliš nebezpečné posádce, tak jsem původně zamýšlel, že bychom ve finančnictví certifikovali algoritmy, které by zamezovaly některým typům operací. Třeba by nedovolili operaci, která má 30% ziskovost, jo, protože to je skoro jisté, že někdo musel ztratit. No a u těch certifikací, je to samozřejmě poněkud odvážná myšlenka, ale u těch certifikací jsem směřoval především k tomu, aby se týkali těch algoritmů, které rozhodují o jednotlivých lidech. Třeba o vašem úvěru. A v tom případě by muselo být jasné, jak ten algoritmus pracuje, jaké údaje bere v úvahu, jakým způsobem je do něj zabudovaná logika. Stejně tak jsem hovořil o tom z hlediska personalistiky, totéž, a nebo z hlediska třeba kontroly lidí na pracovišti, protože když se systematicky sbírají kontroly na pracovišti, tak podobně, jak to bylo řečeno, rychle rozeznají, že začínáte klempírovat a mohou vás vylejt ještě daleko dříve, než vy sám přijdete na to, že začínáte být nemocný. Takže by to podle mého soudu se mělo týkat zejména těch věcí, které jdou vysloveně na tělo. No a poslední věc, měly by být vyhrazené domény, kde prostě algoritmus nerozhoduje. Jako když jdu k soudu a tam rozhodnou o tom, že půjdu na 15 let do vězení, tak by to neměl udělat algoritmus, jakkoliv by byl veřejně známý, jak funguje. Prostě neměl by být. Takže to je moje koncepce. Některé domény vůbec zabránit, aby o nich algoritmy mohly rozhodovat, bez ohledu na to, že lidi jsou nedokonalí a že to prostě třeba bude mít velkou míru nejistoty. Za druhé, certifikovat ty algoritmy, které rozhodují o vás osobně. To znamená, ta banka by nesměla použít jiný systém úvěrového algoritmu, než ten, který by byl schválen nějakým veřejně uznávaným procesem. Tak jako máme normy prostě na všechno možný. Díky moc. Ještě paní Krouzová chtěla zareagovat. Já jenom, jestli můžu doplnit, tak právě o té certifikaci algoritmu a certifikaci systému umělé inteligence, tak se hodně hovoří a 21. dubna tohoto roku vydala Evropská komise návrh nařízení na umělou inteligenci, které pracuje jednak s tím, se zakázanými případy využívání umělé inteligence. Tam Česká republika do toho hodně mluvila, my jsme poslali dokonce non-paper na umělou inteligenci a tam by měl být zákaz biometrického sledování v reálném čase a vyhodnocování pomocí umělé inteligence. Dále zákaz systémů, které by jakkoliv využily zranitelnost lidí
Míří se tam zejména třeba na postižené lidi nebo nějak jinak znevýhodněné osoby. Potom je tam, myslím, je tam zákaz manipulace s emocemi, je tam zákaz systému social credit scoring, tedy hodnocení osob. Takže myslím si, že třeba už v tomhle tom směru je to pozitivní vývoj. A dále, co se týče přímo certifikace algoritmů nebo vůbec používání algoritmů, tak kromě těch zakázaných jsou tam ještě systémy klasifikované jako systémy s vysokým rizikem. Ty jsou v příloze. Evropská komise bude mít do budoucna, ale to je kritizováno, možnost jako flexibilně rozšiřovat nebo zúžovat, co jsou ty, co je ta vysoká míra rizika. Teď jsou tam právě systémy pro najímání zaměstnanců a podobně. Ale tam bude velké množství nových povinností pro jednak pro ty pro designéry, pro společnosti, které ty systémy konstruují, tak ale i pro uživatele, aby ty systémy nezneužívaly. A měla by tam právě být do velké míry ta transparentnost, například povinnost logování, povinnost auditovat systémy a také dělat speciální audit na posuzování vlivu na základní lidská práva. Díky moc za to doplnění. Poslední možnost pro vás se ještě na něco zeptat nebo nám přispět nějakým vaším komentářem. Pokud ji nikdo nechce využít, tak já bych využila teda toho prostoru časového, který ještě máme, a poprosila bych paní Hoffmann, jestli by nám nemohla dát nějaký krátký vhled do toho, jak se vypořádává s tou otázkou regulace digitálna německá státní správa a německá politika, protože my jsme tady slyšeli lamento a zároveň i teda nějakou reakci, která byla mírně optimistická, ale zase ne tolik, na tom, jak to teda vypadá v té České republice, že těch lidí je málo, že prostě nemají, dejme tomu, i třeba nějaké adekvátní jakoby vzdělání a tak dále, že na druhé straně ta síla a to know-how těch hráčů, s kterými se teda tito lidé utkávají, tak je prostě nezměrně větší. Tak jestli byste nám mohla v krátkosti říct, jak se toto řeší v Německu? It's difficult to answer this in a few minutes. Perhaps I should point out one topic that I personally find quite interesting. A lot of regulatory proposals, and you mentioned some, are based on the idea of creating more transparency. Now, when we look at AI-based system, the issue is that it's not single algorithms who are evil. These are big systems that work in a distributed way. And very much what an algorithmic system does, for example, when it looks at prison sentences, like this American software called Compass, that is used by judges to determine the likelihood that a person might do something bad again. It depends very much on the training data, how an algorithm behaves. And when you look at this sort of interconnected things, that it's not one algorithm, but algorithmic networks who might even be spread over different sites, and the training data that have an impact, it becomes very difficult to actually define what you want to control and how to do that. Traditional notions of transparency, like opening a black box, might not be very helpful here, because there is no black box to open and then you see. The question of observability of machine learning systems is a non-trivial one. And what I want to say here is the debate we have at the moment is that regulation and oversight of algorithmic systems, they need to develop new capacity to understand these systems and to learn to observe and interpret them. We don't have that capacity at the moment because the private sector sucks up all trained people.
to develop algorithmic systems. So we lack people to understand these systems. And I would say what we need to develop here is really interdisciplinary skills between lawyers, between economists, between computer scientists, but perhaps also social scientists, to work together to develop regulatory capacity designed to understand and to supervise such systems. Díky moc za tuto poslední odpověď. Než vám potom ještě jednou všem poděkuji celkově, tak mám tři povinnosti. Tou první povinností je snažit se tu dnešní debatu ve třech bodech shrnout, tak to je samozřejmě velmi nevděčný úkol. Já jsem se tady snažila něco si sepsat. Pro mě z té debaty tedy vyplývají následující body. Jednak to, že na tom současném internetu by bylo dobré dosáhnout nějaké kolektivnější obhajoby našich uživatelských práv, než jak je to teď, kdy to skutečně je prostě na tom jedinci, jehož kapacity kognitivní to prostě přesahuje, ale samozřejmě, abych tady úplně dezinterpretovala nebo ne ignorovala ten to, co říkala vlastně potom ještě paní Krauzová, která na to reagovala, tak samozřejmě zase jakoby tu svobodu toho jednotlivce tedy nenechat úplně ze zřetele, nicméně je to asi prostě ta asymetrie, která tam je, tak bychom se měli pohybovat směrem víc k té kolektivní obhajobě. Další věc, která mě uvízla hodně v mém přemýšlení, určitě nad tím budu přemýšlet dále, je otázka toho, jestli my se tedy teď máme vlastně, co se týče toho internetu, pohybovat nějakými malými kroky toho, že se tedy budeme snažit prostě regulovat to, jak ten internet funguje, ve smyslu toho, že se prostě prodávají ta naše data a my se budeme snažit prostě tady tomu trochu zabránit, tady to trochu přizpůsobit a tady to trošku zregulovat a tady to trošku omezit, anebo jestli vlastně musíme velmi revolučně přemýšlet o tom, jak to vlastně navrhovala paní Hoffman, že je potřeba změnit celý ten biznesový model toho internetu, že prostě není možné mít internet, který bude zároveň sloužit nějakému všeobecnému dobru, ale zároveň bude vlastně sledovat tady ten biznesový model. To mi přijde velmi, velmi zajímavé k dalšímu přemýšlení a myslím si, že nám taky, a to je ten třetí bod, v průběžně z toho našeho debatování vyplývala ta otázka té interdisciplinarity, že my tady u těch skutečně v detailu velmi obtížných technických témat potřebujeme to, abychom my jako občané, jako sociální vědci, jako politici, političky tomu rozuměli, ale aby zároveň i na té druhé straně těch programátorů, těch ITáků bylo nějaké porozumění, protože to, čemu se věnují, není prostě jenom nějaké konstruování něčeho, ale že to má vlastně velmi fundamentální společenské dopady. Takže to jsou ty tři věci. Druhá věc, kterou jsem byla pověřena, tak je zprostředkovat vám nějaké poselství od dětí, které se účastní inspiračního fóra, protože je to na inspiračním fóru vymyšleno tak, že i děti mají svůj dětský program, který stínuje ty témata, kterým se věnujeme my tady dospělí na inspiračním fóru a každý den jeden z hostů inspiračního fóra má tu výzvu, čest mluvit o tématu tedy s dětmi. Já jsem dneska ráno debatovala s dětmi o digitálním kapitalismu. Myslím, že to byla jedna z největších výzev mé dosavadní kariéře. Nemám jako jedno nějaké poselství, které bych vám chtěla předat ve smyslu nějakého jako obsahového nebo tematického. Předala bych vám to poselství, že děti to mají velmi dobře rozmyšleno a přišlo mi, že děti velmi dobře chápou. Jeden takový velmi krátký příklad, bavili jsme se s nimi o tom, jestli preferují spíš online nakupování, anebo jestli spíš preferují nakupování v kamenných obchodech a děti se měly přesunout na stranu místnosti ano, ne, nebo podle toho prostě, co preferují, oni se všechny přesunuli na jednu stranu a byla to ta strana toho nakupování v kamenných obchodech a my jsme si původně mysleli, že oni si to spletli zřejmě. Oni si to nespletli a děti potom dávali jako velmi vlastně solidní argumenty pro to, proč třeba to internetové nakupování má celou řadu negativních efektů a byly to děti ve věku třeba druhé, třetí, čtvrté třídy. Takže myslím si, že do nich můžeme vkládat určité naděje. Když to nevymyslíme my, tak to snad vymyslí nejpozději oni. Poslední věc je ta, že bych vás moc ráda pozvala na poslední
bod dnešního programu Inspiračního fóra, a to je debata, která se uskuteční za necelou hodinku, o 7:30, zase tady. Bude se týkat psychických vlastně dopadů digitálních technologií a jak je možné se bránit proti tedy těm zejména negativním dopadům, které technologie mají. Takže prosím, přijďte, pokud nemáte nějaký jiný program, pokud nejdete na film, myslím si, že to bude zajímavé. A teď už skutečně teda ta úplně poslední milá povinnost. Ráda bych poděkovala všem svým hostům z Berlínského institutu Alexandra Humboldta pro internet a společnost Janet Hoffman. Děkujeme, že jste se k nám připojila. Alžběta Krauzová z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Díky vám za účast. A nakonec Vladimír Špidla, ředitel Masaryka demokratické akademie. Díky samozřejmě i vám. Hezký zbytek festivalu.